Ahoj děti a vítejte u dalšího dílu pořadu Učí smažka, kde se dneska podíváme do poválečné Velké Británie. A opět spíš to bude takový nějaký společensko-historický exkurs, než že bych se hrabal vyloženě v jednotlivých dílech jednotlivých spisovatelů, protože na takhle malém prostoru na to není čas. Tak. A začnu teda stejně jako v případě Francie s tím, jak se na Velkou Británii projevila druhá světová válka. A obecně můžeme říct, že daleko méně než na Británii nebo i na jiné evropské země, než na Francii nebo i na jiné evropské země, protože samozřejmě Hitler se nikdy nedostal do Velké Británie. A s tím třeba souvisí i to, že zkrátka se nemuseli po válce Angličani vyrovnávat s tím fenoménem kolaborantů. Jo. Samozřejmě to nebyla sranda za války v Británii, že víme, bombardování Londýna a tak dál, ale přece jenom ta válka se jich nedotkla zas až tak moc. A druhá výhoda pro Angličany byla i v tom, že oni třeba na rozdíl od Francouzů nebo i od nás nebyli v pozici těch, kteří se nebránili. Oni naopak byli v pozici těch, kteří hrdinsky zvítězili, že v bitvě o Velkou Británii, v těch leteckých soubojích. A i z toho důvodu se válka do anglické literatury nepromítá zas tak moc jako do jiných literatur. Jo. A samozřejmě jsou anglická díla s válečnou tematikou. Jo. Ale třeba asi nejznámější z nich, hádám, bude spisovatel Patrick Ryan a jeho knížka Jak jsem vyhrál válku. A to je spíš satira, to je humoristická knížka. To je o takovém důstojníkovi britské armády, který je úplně neschopný a strašně hodně si o sobě myslí a vlastně v tom svém velí jenom podle nějakých pouček z příručky pro důstojníky, ale přesto nějakým záhadným způsobem, nějakou shodou okolností, často absurdních okolností, tak se mu neustále v té armádě daří. Jo, ale tohle je román vloženě humoristický. Jo, samozřejmě kritizuje válku, nebo spíš kritizuje samotnou armádu. Jo, ale když to třeba srovnáte s nějakými těmi mrazivými věcmi, jako je Hlava 22 od Josepha Hellera, tak přece jenom ta válka u Ryana je nahlížena trošku jinak. A to tady vlastně platí i pro literaturu holokaustu. Dobře, opět samozřejmě nacisti nedobili Británii, takže se nemusí vyrovnávat Angličani s tím dědictvím transportu a tak podobně. A opět existuje samozřejmě i anglická literatura holokaustu. Jo, napadá mě Martin Amis, spisovatel, a jeho kniha Šíp času. A opět, Šíp času je kniha, která přece jenom ten holokaust tam není úplně na prvním místě. Jo, to je kniha, která se odehrává pospátku. Jo, opět samozřejmě tam vznikají jakoby nějak mrazivé situace. Když se odehrává pospátku, tak třeba prostě ten Mengele v Osvětimi, že vytváří novou rasu, což je tak jako absurdně děsivé, ale jo, pořád tyhle dvě témata, holokaust a válka, do britské literatury se zas tak hodně nepromítnuly. No ale jinak už bych řekl, že se Velké Británii v mnoha ohledech dařilo hodně špatně v poválečných letech a vlastně celou druhou polovinu 20. století. To samozřejmě souvisí v první řadě s tím, že po válce Británie ztratila tu pozici toho hegemona, do té největší světové velmoci. A paradoxně tuhle pozici po ní převzala její bývalá kolonie, Spojené státy americké. A kromě toho druhá obrovská velmoc té doby byl Sovětský svaz. Samozřejmě ekonomicky na tom byl mizerně, ale přece jenom situace na té politické scéně světové stála tak, že na jedné straně jsou Spojené státy, na druhé straně Sovětský svaz a ti mají nějaké ty své spojence. Pro Spojené státy jsou spojenci Velká Británie, pro Sovětský svaz, no to nejsou spojenci, to jsou vazalové, že jo, ty ostatní státy, ale pořád ještě, jo, třeba i když se podíváte na ty slavné hvězdné války, na ty závody v dobývání vesmíru, jo, tak tam opět vždycky to byla bitva mezi Sovětským svazem a Spojenými státy. Zkrátka Velká Británie už nehrála tak zásadní roli jako před válkou nebo v 19. století. A na druhé straně, a tohle je něco, co se vlastně promítá i do dneška, tak i v rámci nějaké snahy o integraci evropských demokracií, jo, Evropská unie a všechny ty různé její variace, které Evropské unii předcházely, tak Velká Británie i tady vždycky hrála druhé housle. Evropská integrace vždycky byla řízená především Německem a Francií. Což myslím, že v tom můžeme hledat nějaké hlubší důvody, že toho současného Brexitu. Že zkrátka si Britové vždycky připadali, že do té Evropské unie tak úplně nepatří.
No. A zároveň jo, v 50. letech nebo v 60. kdy vládla především laboristická strana, tak docházelo i hodně jako k hospodářským krizem a Británii se nedařilo ekonomicky, ale pak zase v 80. letech, nebo už na konci 70. myslím, to je jedno, se dostala k moci, že je slavná Margareta Thatcherová. A ona si, že opět na jednu stranu, jí se podařilo hodně spravit ekonomiku. Jo, narostlo HDP, ale zároveň opět, jak to bývá u těch pravicovějších politiků, tak ta ekonomika rostla za cenu toho, že se zvyšovaly sociální rozdíly, jo, že bylo víc bohatších, ale taky bylo víc chudších. A opět, Thatcherová byla přece jenom hodně orientovaná na Spojené státy. Ona byla spojenec blízký Ronalda Reagana, tak. A opět tímhle se Británie tak nějak oddalovala pevninské Evropě. Já obecně platí v současné době, že zkrátka Británie si myslím, že kulturně už má snad i blíž Spojeným státům než pevninské Evropě, ale teďka už zabíhám do témat, který úplně nerozumím. No a teďka už k literatuře. Zmiňoval jsem teda ztrátu Británie, řekněme, v koloniích, že? Samozřejmě pořád ještě existoval Commonwealth, ale už ty státy většinou rušily, nebo rušily ten status kolonií a získávaly nějakou formu nezávislosti. A s tímhle souvisí i řada autorů, britských autorů, kteří pocházeli z kolonií. V první řadě to je samozřejmě George Orwell. Ten, pokud vím, tak se narodil v Indii a jeho dílo samozřejmě nemusím rozebírat nějak detailněji. Co musíte znát, tak je Farma zvíře z roku 45 a 1984 z roku 1949. Doufám, že jsem to řekl správně. Je klasické antiutopie. Farma zvířat je celkem očividná kritika stalinismu. Jo, mimochodem Orwell byl sám velice levicově smýšlející člověk. On to byl socialista a napsal na to téma řadu esejí. Ale samozřejmě kritizoval Stalina, který, jak asi všichni víme, tak to jeho režim byl jeden z nejhorších v historii lidstva. A další autor, mnohem mladší, Salman Rushdie, opět narozený v Indii. A ten se narodil snad ve stejný rok, kdy umřel Orwell. Orwell umřel 1950, Rushdie se narodil 1948, jo. Úplně jiné generace, ale i Rushdie nějak ve svém díle reflektuje zkušenost z Indie. Stejně jako Orwell v jiných textech taky psal o své zkušenosti, protože on pracoval pro koloniální policii britskou Orwell. No, ale Rushdie taky hodně tematizuje Indii a taky muslimský svět hodně tematizuje. Samozřejmě Salman Rushdie je nejslavnější, ve smyslu spíš infamous, kvůli svému románu Satanské verše. Mimochodem jmenuji se to verše, ale je to román. No a to je samozřejmě strašně kontroverzní kniha, protože kvůli ní, že je ten iránský duchovní ajatolách Chomejní vlastně vyhlásil trest smrti nad Rushdiem a tuším, že to funguje nějak tak, že každý muslim jakoby má, nevím jestli právo nebo přímo povinnost toho zabít, pokud ho potká. Takže Rushdie, že tuším dodnes permanentně pod policejní ochranou. A já jsem Satanské verše teda nečetl, to si ještě musím dohnat. Ale co jsem od něj četl, taky knížka Děti půlnoci. Opět zajímavá věc, ono se to řadí někdy k magickému realismu. A má to v sobě i prvky postmodernismu. No ale opět, to je takový ten jeho americký magický realismus, ale přenesený na reálie Číny. Tak, v mnoha ohledech se to fakt podobá třeba dílu 100 roku samoty od Markéze. Asi to bych asi doporučil. Tak, mimochodem doporučil vlastně všechny ty knížky, o kterých jsem teďka mluvil. Jo, i ten zmiňovaný Ryan, jak jsem vyhrál válku. Já jsem naposledy četl snad na základní škole ještě, ale jediné, co si toho pamatuju, je, že jsem se u toho neustále chechtal na hlase. Takže pro maturanty ideální materiál. No, a zároveň pro Británii poválečnou platí to, že ona do velké míry už opustila ten meziválečný modernistický projekt. Jo, meziválečná Británie, to zkrátka bylo centrum literárního pokroku a experimentu a modernismu a avantgardy. Jo, samozřejmě autoři jako Virginia Woolfová nebo T.S. Eliot, jo, a jeho pustina, jsou zásadní experimentální díla, James Joyce. Ale po válce přece jenom modernismus a avantgarda ustoupily z té anglické literární scény a postmodernismus se tam nikdy úplně nechytil. Samozřejmě opět existují postmoderní autoři z Velké Británie, ale postmoderna je daleko produktivnější v
ve Francii, v Americe nebo v Itálii třeba. Že Umberto Eco nebo Italo Calvini. Ale ve Velké Británii se hodně začal i v literatuře projevovat konzervatismus. Samozřejmě Britové jsou známí, protože jsou to konzervativci. A s konzervatismem souvisí nástup určité skupiny autorů, která se soustředila kolem univerzity v Oxfordu. V první řadě to byly dva přátelé, dlouholetí a kolegové, učitel z Oxfordu, a sice J.R.R. Tolkien a C.S. Lewis. No a Tolkien se svými knihami o Středozemi a Lewis s knihami o Narnii, tak oni jsou společně pokládáni za nějaké zakladatele moderní fantasy. A ne, že by neexistovaly fantasy knížky před nimi, ale oni ten žánr zpopularizovali. Dneska fantasy vlastně vedle detektivky je nejčtenějším žánrem. No a když mluvíme o Oxfordu, tak bychom ještě měli zmínit jméno autora Grahama Greena, což je autor, opět je to škatulkování, ale řadí se jakoby ke katolickým autorům. Ostatně stejně jako Tolkien nebo Lewis. No, a o tomhle se pak ještě můžeme promluvit. Ale on psal takový v podstatě realistické romány. Promítá se do toho i existencialismus. Ty jeho postavy většinou jsou nějak, prožívají nějakou životní krizi a často to špatně končí. No, asi můžu zmínit třeba knížku Tichý Američan, někdy z roku 1955 nebo tak nějak. A to se odehrává, v Saigonu během války ve Vietnamu. Samozřejmě ne té slavné války ve Vietnamu, ale první války ve Vietnamu, kde bojovali Francouzi. A když jsem teda zmiňoval Grahama Greena jako katolického autora, tak samozřejmě tohle je stará debata, jestli vůbec potřebujeme kategorii katoličtí autoři. No, protože oni zásadně, oni většinou sami sebe odmítali takhle nálepkovat. Oni vždycky říkali, že prostě jsem spisovatel, který je shodou okolností katolík. To je jedna strana argumentu. A druhá strana argumentu, u nás samozřejmě prezentovaná především Martinem C. Putnou, tak druhá strana argumentu je, že zkrátka to byli katolíci a ten katolicismus se do jejich literatury promítal, tak není důvod je nenazývat katolickými autory. No. Vždycky se to dá nahradit nějakou méně nálepkovací frází, jako spirituálně orientovaní autoři, nebo tak něco. No, ale to je fuč. A když už mluvím o Oxfordu, tedy o učitelích, tak ještě další, myslím, klasický středoškolský spisovatel je William Golding. To byl taky učitel na nějakém snad chlapeckém internátu nebo nějaké chlapecké škole. A tady bychom mohli říct, že se to evidentně projevilo do jeho díla, protože nejznámější jeho knížka, myslím hnedka prvotina, se jmenuje Pán Much, rok 1954. A Pána Much si myslím, že znáte aspoň podle názvu, jsou i myslím dva nebo možná i více filmů. A Pán Much je knížka o skupině kluků, malých, tak 6 až 14 nebo 6 až 15, nevím. Mimochodem v té knížce nevystupují žádné ženy, což je taky zajímavé. No, to je skupina kluků, která ztroskotá na opuštěném ostrově. Nebo ztroskotá, spadnou s letadlem, myslím, že letadlo ztroskotat. Prostě se dostanou na opuštěný ostrov a nejdřív se ti kluci myslí, jaká to bude zábava, že to bude dobrodružství a plánují si tam udělat takový nějaký demokratický komunismus, že teda budou mít demokracii a budou se všechno dělit. No ale pak samozřejmě se začnou mezi sebou navzájem zabíjet a je to strašně dramatické. A ta témata jsou, že jo, dobro a zlo a ztráta dětské nevinnosti a blablabla. Taky stojí za přečtení a nemá sem, abych se pokoušel v tom nějak víc vrtat. No a většinou v literaturách mám nějaké skupiny autorů, že v Americe beatníky, v Čechách básníci kolem časopisu Květen, a ve Francii existencialisti. Nejvíc nějaké takovéhle organizované skupiny autorů v rámci Velké Británie se blíží asi skupina, která se vlastně krátce po svém vzniku začala označovat jako takzvaný rozhněvaní mladí muži. A opět má to nebyla úplně skupina organizovaná. Oni spíš jenom měli nějaká podobná témata nebo podobná východiska. Názorová, politická a filozofická, ale nebylo to tak, že by se scházeli spolu a diskutovali program, o čem budou psát. No a zjednodušeně to byly autoři takový softcore beatníci, že levicově orientovaní kritizovali konzervativní společnost a kritizovali konzumní způsob života své doby. Jo, to jsou všechno takové fráze, které platí na všechny generace. Že? Každá generace kritizuje generaci svých rodičů a každá generace
když je vám 20, tak vždycky budete kritizovat konzumní způsob vlastní doby. Ale takže jako ta filozofická východiska nejsou zase tak důležitá, ale co se týče témat, tak obvykle vidíme prostředí univerzit nebo minimálně univerzitně vzdělané lidi, kteří jsou součástí střední třídy, ale často se taky objevují jakoby antihrdinové v těchto románech. Že protagonisti těchto románů nebo divadelních her od rozněvaných mladých mužů jsou většinou docela záporáci. Nebo minimálně postavy, které nejsou úplně sympatické čtenářům. Klasický představitel se uvádí třeba, nevím, Kingsley Amis. Nevím, jestli byli příbuzní Kingsley Amis s Martinem Amisem. Takže Kingsley Amis, od něj asi nejznámější román Šťastný Jim. Knížka, která se odehrává na univerzitě. Opět je to taková satira, kritizuje to ty poměry na vysokých školách. Kritizuje to nějakou tu aroganci učitelů a zároveň neschopnost jejich. No a vlastně autor, který vtiskl označení té skupině hrozněvaní mladí muži, je John Osborne. No, John Osborne byl především dramatik a jeho nejznámější hra, podle které vznikl ten název, se jmenuje Look Back in Anger. Nevím, jestli ohledně se v něvu do češtiny se to překládá. Look Back in Anger, jako ta písnička od Oasis. A to je kniha o klukovi, myslím, že se jmenuje Jimmy, který sice má univerzitní vzdělání, ale pracuje jenom jako nějaký prodavač v nějakém stánku a je hrozně naštvaný na celý svět, že zkrátka nemá to společenské postavení, po kterém toužil, kterého předpokládal, že dosáhne vysokoškolským vzděláním. Staví se takové role trpitelé a oběti své doby a ten vztek se většinou vybíjí na manželce, která je těhotná a směřuje to k takovému celkem nevěřitelně tragickému, ale dost nešťastnému závěru. Opět nadčasové téma. I v dnešní době studenti především filozofické fakulty často končí jako prodavači v McDonaldu nebo řidiči taxíků, nebo v nejhorších případech jsou z nich youtubeři. Takže tak, to bylo jenom tak stručně, jak to šlo poválečná Velká Británie a příště se zase posuneme do Spojených států. A nevím, jestli to nebudu muset rozdělit na dva díly, protože už takhle to je tak stručné, že už je to skoro neúnosné.